vytáhnu. Jo, ale děkujeme za tvoji službu, pro nás všichni jsi byli i vzorem. Mi to bylo jasné, A těšíme se na naši spolupráci, jak si řekl u té hasičské, nebudeš tam chodit sice věčně, ale budeš tam chodit furt. Jo. Já taky, Martin tu není, taky za Martina, mám ti poděkovat. Užil jsi to, doufám, splnili jsme hned dvě věci a doufám, že nám zůstaneš a pomocný tým sobě. Bude odplata. Chcete se to všechno vyfotit? Takže jo, vyfotíme se před autem. Pepe, děkujem. Chlapi. Takže se nesuměl. Tak pojďte ještě, když tak je auto.